Ahoj, já vás zdravím, moje jméno Alek a vítám vás u hry Fucking Basement, na kterou se dneska konečně podíváme. Do hry bylo přidáno několik nových prvků, na který bych já se rád podíval a společně s vámi se o ně podělil, takže asi tak. A tady vidíte hned na začátku, co se změnilo. Změnilo se to, že už nebudeme prostě nudně jenom vytvářet nějaký posraný drogy, ale už na to budeme mít úkoly. Už na to budeme mít úkoly, který, no sakra, budeme muset splnit, aby jsme dodělali daný kolo. Takže jak vidíte, máme tady třeba tutorial, first step, strange stuff, nebo stranger stuff a takovýhle věci, takže já doufám, že my se na ty levely všechny společně podíváme a bude to fajn, teda já aspoň doufám, že to bude fajn a že vám se to bude líbit, protože pro ty, co to neznají, tak to bude kurevská paráda. Takže začneme rovnou tutoriálem, já jsem to samozřejmě trošku zkoušel, ale zkusil jsem si jenom ten tutoriál, takže vůbec nevím, co ostatními se obsahujou. Tak, build new lab, takže tady máme... Já to stopnu, protože tady vpravo nahoře vy to nevidíte, protože já tam mám tuhle fucking webkameru, tuhle. A tady nahoře je vlastně den, hodina a může se tady stopovat, pouštět čas a naopak zase i zrychlovat čas, což je celkem fajn. Tady vlevo máme, to je taky úplně nový, a tam přibyly úkoly. Takže tady máme úkoly, co vlastně všechno máme vybudovat, aby jsme si vybudovali novou laboratoř. Což rozhodně chceme, protože kurva, jak máme fungovat bez laboratoře? My chceme prodávat drogy, fet, prostě. Chápete to? A bez toho to nejde. Bez laboratoře to prostě nejde. Teď jsme Vietnamci, aby jsme to pěstovali ve sklepě, že jo? Tak. A to je potřeba laboratoř. To nám ukáže tutoriál, jak si vytvořit dál. Tam jsou nějaký úkoly, co já jsem si tak v rychlosti přečet, tak vydělají určitý počet peněz a blablabla, píčoviny prostě. To je teď jedno. Nicméně máme na to 5000 dolarů a tady to vrchní okénko mám takový dojem, že se téměř vůbec nezměnilo, možná tady je přidaný tohleto a to je za kolik, kterou drogu prodáme. Vidíte, že trávu za 75 dolarů, tady fialáky, já nevím už co to bylo, houbičky, ne, houbičky jsou tady, tak za 105, tady nějaký kokain, za 125, nic jiného mě nenapadá než kokain, jo, já taky nic jiného neznám, no. Tím bych se asi nech... To by znělo blbě, ale přesně tak to vyznít nemělo. Tak, tady si musíme postavit šatny. Počkat. To jsem nechtěl šatny, já jsem chtěl elektrický generátor, protože bez energie, kterou my tady spotřebujeme, by čest prostě neměl co žrát. Takže asi tak. Nicméně. Další věc, co tady je potřeba, tak je gaučík, protože potřebujeme někde odpočívat a tady nahoře samozřejmě potřebujeme postavit farmaci, protože ve který jiný lékárně bychom to prodávali. Tak. A tady postavím vlastně tiny storage. To znamená, že vidíte, že máme splněný tyhle ty všechny body, ty si nám tady takhle krásně pěkně odškrtali a teďkon si najmeme akorát, já už nevím sakra práce, kde se to dělalo, tady se to dělalo a najmeme si dva pracovníky. Takže jsem si takhle najal dva pracovníky, to znamená, že bych měl mít splněný další úkol. Tak a teďkon už v podstatě jenom počkáme, až vybudujou nebo vypracujou vlastně pět marihuany a pět marihuany se prodá. Úplně jednoduchý princip. Samozřejmě je to tutoriál, předpokládám, že ty další mise budou o dost těžší. A já jsem na to zvědavý, co si tam na nás vývojáři připravili. Nicméně upozorňuji, že hra ještě pořád je v předběžném přístupu a že tohle není finální verze hry. I když by to takhle vypadalo ve finále, tak si myslím, že by to bylo hrozně fajn, protože to vypadá fakt strašně dobře. Tak, já tady občas takhle... Jivačko, doprava, protože tam mám druhý monitor a mám tady i čas, jak dlouho natáčím, takže to je pro mě asi nejjednodušší způsob. Rozvidě frajere, bys si odpočinul, než mi tady chcípneš a my nechceme, abys tady chcípal, tak mazej pracovat. Tak je to pěkný, kolik toho máme prodanýho, vůbec netuším, co je, ty nemůžeš prodávat, vole, nebo co? Aha, to je retard, já jsem mu nedal se, aby prodával, nevadí, pardon. A jak vidíte, další věc, která je tady nově přidana. Tak jsou ty texty, že jsou takový, a já si myslím, že si s tím vývojáři možná mohli trošku víc pohrát, než že to napsali v textovém dokumentu a prostě to tam jebli do té hry, že jo. No, nicméně, máme tady vlastně zhodnocení, máme tady zhodnocení vlastně toho kola, trvalo to kolo 4 dny, prodali jsme 5 shotů prostě, 5, já nevím, produktů a nezabili jsme nikoho, což je fajn. A dáme si rovnou next level. Take over the crime scenes, nevím o co jde.
Jo, takže máme nějakého zaútočit, já si to tady na moment stopnu. A máme prodat jedno brown, co znamená, že jsou, mám takové DM houbičky. Je to možná možný. A to by, toho by mělo jít dosáhnout celkem snadno tím, že dobijeme tuhle tu, takže... Jo, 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 to je vlastně ten úkol, že my dobijeme tady crime scene? Scene? Nevím, co to je, pičovina. A hlídá, s tím, že to hlídá jeden policaj, takže úplně směšný úkol pro nás, protože jsme v tom prostě zběhlí, že jo? Tak, já se nesmím zapomenout, že vlastně to najímám tady. A potřebuje HP, potřebuje damage. 32 HP, tenhle je úplně, to je úplně borec. Ne, počkej, to není úplně borec. Kolik ty máš, hel? Ty máš 7,1 útok a 27 staminu. Tak jo. A já, když bych tam chtěl zautočit, tak musím vybrat, jo. Kolik má ten policajt životů? Ty vole, hej, on je docela dobrý, ale ten policajt. To je takový docela nepříjemný, protože on je celkem jako badass. Ale nevadí. Já bych možná nejdřív dobil tohleto, protože to bych měl zvládnout. Odkud bych rozšířil vlastně své pole působnosti. A to je dobrý nápad. To je dobrý nápad, tady ten mi tady tvoří drogy. Takže až dotvoří drogy. My musíme mít furt co prodávat, víte co? Tady je ten problém, že my musíme mít furt co prodávat. To je prosím tě, brácho, vole, pojď sem. Sice máš hezkou čepici, ale tu trávu tady nech, vole, s ní nemusíš jít spát, jako. Ty vole, no tak běž tady vyrábět, no. Tak ji odneseš jí zpátky, no. A já ti teď dám příkaz, ať si ještě šlehnu. To je prostě debil, vole. Tak, ty si odpočiň. Za tebou nikdo nešel, on po tobě nikdo nic nechce. Nikdo nechce nic prodávat, no tak to ne, kamarádi. To ne, takhle bychom se jako nedomluvili. Tak, a já po tobě chci jednu jednoduchou věc. Moment, jak ty se jmenuješ? Gordon. Gordone, prosím tě. Gordon Ramsay. Prosím tě, pojď sem. Pojď sem a... No prostě znič ho. Dej mu do držky. Tak, a prosím tě, ty musíš jít prodávat, nebo tam dostaneme po hubě. To by nebyl dobrý nápad, to jako určitě nechci. Tak podíváme se na fight. To je nějaký zasraný feťák, který mu dáme do držky. I'm dying. Pohoda. Pohoda, bylo to jednoduchý. A máme vlastně další servis. Nebo další servis, jaký fucking servis, ale... tenhle nám bude vozit rozhodně něco, což je, vypadá, že to je fajn. A my bychom měli dobít, rozhodně bychom měli dobít, ten další, ten... jak ono se to jmenuje, sakra práce? What a wonderful day! Yeah, move here, dělej běž tam. Potřeba by mi tady někdo vyráběl drogy, protože bez toho sakra se nemůžeme tady hnout, prosím tě. Ty seš unavený, viď, jak svině. Nevadí, ještě chvilinku to vydržíš, nevydržíš, sakra. Já doufám, že ten na mě nevlítne a nerozbije mi držku, protože to bych byl velice nerad. A tomu, vidíte, vlastně tím, že jsme zmlátili jednoho feťáka, tak se nám zvedlo damage. Zvedlo se nám damage, zvedly se nám prostě bojový statusy, životy, damage. Tím, že vlastně prodáváme, nebo produktivita, že vyrábíme drogy, prostě do prdele, moje slovní zásoba je na bodě obrazu. Tak. The last time was better, ty si chceš stěžovat, ty sračko jedna feťácká. No tak to ne, ty vole. Tak. Máme co prodávat, běž si prosím mě odpočinout, já potřebuji, aby ses doléčil a vlítneme tam na toho poldu. Jestli tě to doléčí teda. Aha, nedoléčí, takže další nový prvek. A to je ten, že my musíme stavět takovýhle heal roomy. Nebo healovací místnosti, prostě jako nějak co, kde si odpočine, bude mít tam klid, prostě pohoda. Nejspíš mu tam pustěj dožil nějaký ten pořádný nátěr a aby to bylo dobrý. Ta hra se stává propracovanější a to se mi strašně moc líbí. Ale prosím tě, já jsem chtěl, abys šel tady, jo. Tak, já nevím, jestli... A ono by to asi mělo jít udělat, takže to dá, ne? 9,8, on má jako větší damage, no. Who breaks? No one breaks, brácho. No nevadí, já tam, každopádně, tam na ně pošlu oba dva. Protože zkrátka tam chci poslat oba dva. Tak. A tak. A tak, pojď tam, pojď tam. Ne, vole, počkej, vy tam máte dorazit na jednou, ty debile. Moment, dobrý, tak oni tam asi dorazí najednou, tak dobrý. Where is Bantisky? Ty vole, dej tomu do držky. Jáš, ty jsi kreten. Zmlaď ho. Ty jsi kreten, zmlaď ho. Teď má 15 životů, koukej ho zmlatit. Tak to prostě bylo udělaný,
že ten jeden nám umře, tak jako tak. To jakoby tady to nešlo udělat jiným způsobem, protože na to tady nemám místo. Jo, takže proto to bylo asi udělané takhle. Nicméně, já si tady najmu Tracyho. A tady se najmu taky cápka nějakýho, který mi tady vlastně bude vytvářet ty drogy, který já pak prostě nadále budu prodávat. Takže Gordon, ten mi přežil, takže to je dobrý. Let's cook. Jo, přesně tak, let's cook. Tak, je to dobrý. Tady vlastně budeme prodávat dále drogy. Ježišmarja, prosím tě, běž to tady prodávat, než mi tady feťáci zešílej. No, ten se musí doléčit. Tak, dobrý. No, ten tady vyráží vlastně a doveze to, mám takový dojem, až sem, jestli se nepletu. Uvidíme. Každopádně vypadá to zatím dobře, možná by se to dalo vlastně stihnout rychlejš. Určitě by se to dalo stihnout rychlejš, ale whatever prostě. Tak se s tím trošku serem, no. Hej, to healování probíhá strašně dlouho, ale strašně dlouho. Nicméně máme to hotový. Tak, tahle mise nám trvala, jak vidíte, 7 dní, prodali jsme 11 drog a zabili jsme 2 lidi. Mám takový jenom, že tohle číslo se bude razantním způsobem zvyšovat, protože sakra, jdeme přes mrtvoli. Tak, moment, musíme si to stopnout a musíme si podívat, vlastně, co máme za úkoly. Vydělej 2000 money, dolarů prostě. Capture the best building, capture costly world, capture useful place, capture storage. OK, to by mohlo jít. Fast food nemám obsazovat. Hele, to by mohlo jít docela. Tady jsou jenom takovýhle slabý feťáci, já chci zpátky na sebe, prosím, děkuju vám pěkně. A nicméně, jak nám to psalo, vydělej nějaký peníze, takže budeme vydělávat prachy jak ďábel. A moment, tady to nejde bez toho. My tady nemáme prodejnu přímo, jo, takže my musíme obsadit něco. Kde prodejna? A to bude velice, to bude mít velice jednoduchý proces. A to takový, že tady mu prostě dáme do držky. Doufejme, že prostě to dopadne dobře. A já myslím, že to dopadne dobře. Neměl by to být větší problém, protože oni tady jsou fakt vandráci, tady jsou zkrátka jenom čistě, tady jsou prostě čistě feťáci, o ničem jiným jakoby to tady není, no. No, ten by měl teďkon padnout, tak dobrý. Useful place, capture it. Pohoda prostě, v tuhle chvíli mi, jo, a teďkon musíme ještě, jo, dobrý, takže garáž my máme, takže máme člověka, který nám to tam bude vozit. To je dobrý, nicméně furt tady máme jednoho flákače a to už se mi tolik nelíbí, takže sakra, kam já bych tě mohl poslat, chlape? Sem bych tě mohl poslat, tam by to bylo dobrý, storage one, to znamená, že bychom mohli obsadit nějaký ten sklad, ale já bych možná potřeboval spíš obsadit ten heal room, který je tady a tam jsou dva a to já nechci, vole. Ale ta hra mě k tomu přímo pobízí přesně tak, jak to mám udělat, prosím tě, vytvářit tady ty drogy, jo, buď tak od té laskavosti. Tak, je to jednoduchý proces, který bude vypadat následovně. Tohle cápka si pošlu sem. A sakra, plivu si, vole. Jsem dobytek. Nicméně, vezmu tyhle dva cápky, které tam jsou a pošlu je sem. Protože oni by to měli zvládnout a rovnou se tam vyléčej. Takže to je přesně to, k čemu nás ta hra nabádala. Nebo aspoň doufám, že nás k tomu ta hra nabádala. Já jsem to malinko zrychlil, ať vlastně tady nečekáme takovou dlouhou dobu, tady jim dají do držky. Měli by to oba dva přežít prostě s klidným svědomím. Tak, malinko si to zpomalím zase. Tak, oni si odpočinou a tím pádem máme dva úkoly splněný, což je super. Tak nicméně, co bych chtěl oznámit, tak je, že ty videa nebudou rozhodně delší než 20 minut a to z toho důvodu, že já mám potom problém s nahráváním, který, nebo ne s nahráváním, já nemám problém s nahráváním, ale mám problém s uploadováním na YouTube, jelikož můj internet je někde z doby Far Cry Primal. A prostě není úplně výkonej, není teda vůbec výkonej a stojí úplně za viliš prdel. Řekněme si to na rovinu, stojí úplně za hovno. Tak a já jsem nevydělával peníze a já jsem to posíral tímhle trochu. Takže, Geralde, prosím tě, pojď ty sem. Pojď ty sem, prosím tě, protože potřebuji někoho, kdo mi ty drogy bude prodávat, protože bez prodeje drog by to tak úplně jako nešlo. Tak a
ty poslední cápku, ty seš Leo, Leonardo da Vinci, teď jsem dokoukal Da Vinci z Demons, dobrý seriál, jenom tak by the way, kdybyste chtěli. Tak, a tebe pošlu sem vyléčit, protože prostě chci tě mít vyléčenýho. Tak, je dobrý, že máme o jednoho cápečka navíc, takže to je jako rozhodně fajn. A prodáváš ty drogy, prodáváš to? Jo, dobrý, prodává se to, dobrý, takže pohoda. Capture best building, kde best building, prosím vás? Kde best building, small pusher? Cože? Jo, best building, ne best building. Aha. Jo, tak to je v pohodě, to obsadím, to by neměl být nějaký větší problém, jenom co ten se mi tamhle dolečí, tak bude dát někomu do držky. Protože takhle to prostě funguje ve chvíli, kdy pracuješ v drogovém průmyslu. Prostě jednou práci skončíš a okamžitě nalídneš na druhou. Kolik máme? 15 minut, tak to je dobrý. Toto můžeme tady trošičku zdržovat. Ne, já to nebudu zdržovat. Ale každopádně tohle bude poslední, co za dnešek asi stihnem. Ale nebojte se, ono to bude dobrý, ono to bude v pohodě. Tak ten si tady, ta hra je úžasná, pane bože, já se chci starat o svý drogový panáčky. A skákejte, jak já chci, a vydělávejte mi penízky, já si jednou budu drogovým bosem. Já, to je paráda, to je fakt super. Tak nicméně měl bych obsadit tohleto, jak říkám, počkám, až on se mi tady, dobře. Teď jsi vykopal hrob vlastní, tak jak on se jmenuje? Jmenuje se Leo, nebo jak se jmenuje? Leo to není. Eddie, takže Eddie, prosím tě, pojď mi sem a dej mu do držky, no. Prostě zníš ho. Tak to má být, prostě tak to má vypadat. Hele, vypadá to, že na té trávě, já si myslím, jestli jsme schopni vydělat jakoby takový množství, no, to je... No dobrý, tak jo, tak můžeš se jít zase vyléčit, prosím tě. A teď v tuhle chvíli nám chybí jenom obsadit vlastně poslední, a to je sklad, což jako se celkem nechá. A tady mám úložiště peněz, protože jo, tam, tak to zase tolik nepotřebuju, ale půjdu si tady obsadit ten sklad, což je vždycky fajn. Tady ten má 8,3 damage a 30 životů, takže já si tě tady najmu. Nemůžu si tě najmout, dobře, nenajmu si tě. Počkej, proč mi to ukazovalo, že jsem měl 4, to je píčovina. Proč to nejde? Proč to nejde? Já to chci, ale... Jo, aha, já na to nemám peníze, no, tak možná proč... Proto to nejde. Hele, proč se nejdeš odpočinout, když seš teda úplně v píči z toho? Myslím, že bych si odpočinout a nedělej tady kina, jo? Děkuju ti pěkně. Tohle by se určitě vyplatilo, ale potřebujeme místo, kde bychom to ještě mohli prodávat. A tím pádem musíme tady dobít fast food, protože... No, zkrátka potřebujeme to prodávat na více místech, že jo? Myslím, že by si odpočinout. Ještě, že jsem si toho všimnul, protože ty jsi úplně retardovaný. No, choďte tam lidi, feťáci. Potřebuju vás tam. Já nevidím ty peníze, no. Ono ty lidi mě stojí jakoby hodně peněz. Nebo ty moji zaměstnanci? Mě stojí hodně peněz a... to psí prdele. Nevadí. Tak. To zvládneme, to bude dobrý. Mám 95, já nevím, kolik on stojí. 350 stál. Mám takový dojem. Stál si 350, ale já tě chci, no. Ten se mi tady fláká, ten je pro mě absolutně neproduktivní, ale to nevadí. No, jsem zase bez peněz, píčo, vole. Takže já vemu tebe, jak ty se jmenuješ, prosím tě, Leo a Eddie, jo. Leo a Eddie, prosím vás, chlapi, pojďte mi to tam vysvětlit. Jo, já bych byl rád, kdybyste jim to tam vysvětlili. To by mohlo být docela fajn. Ten tady navržený drogy má, takže nepotřebujeme zase tolik vyrábět, protože, no potom obsadíme i tenhle ten sklad, což bude úplně triviální záležitost. A ta mapa jezdí strašně rychle a docela mi to tak jako nevyhovuje. Ono jde jezdit i šipkama, takže já si budu jezdit šipkama, protože to je asi lepší, no. Dej mu do držky, dělej, bího! Si připadám jak někde na boxu. Tak, krása. Nicméně, potřebujeme pořád vydělat ty 2000, to je ten problém, který jsme ještě pořád nezvládli. Takže, zaběhneme si sem a já potom, já je potřebuji oba dva nechat vyléčit, víte co? Tady ty feťáci mi trochu vaděj. Where do you see yourself in 5 years? No, tak tebe, kamaráde, někde v kanálu, protože jestli budeš takhle kšeftovat dál, tak nedopadneš dobře. A nicméně, očkat, kde mám pátýho? Nebo čtvrtýho. Nemám čtvrtýho, vole, co mi ukazuje, že mám 4, mám 3, vole.
ten mi tady vydělal peníze, já jich potřeba, jožuš, vydělej mi nějaký peníze, já potřebuji peníze. Prodej dva fety, prosím tě. Prodej dva feťáky, protože já potřebuji obsadit tuhle jednu krásnou místnost a začít to prodávat úplně všude. To je přesně to, co já potřebuju. Ale každý na mě sere, protože každému trvá 2 hodiny, než se vyléčí. Ježiš, to léčení probíhá strašně dlouho. To je úplně, já nevím. Nicméně ten čas jde naštěstí trošičku malinko urychlit a já bych to měl asi začít dělat, protože tohle je zlo. Eddie, prosím tě, dej mu tam do držky, jo, děkuju. Děkuju pěkně. Tak, co ty tady? No, ty si běž odpočinout, to je v pohodě. Ty se budeš ještě, nebudeš se už léčit, takže ty můžeš jít sem, jak se jmenuješ, Leo. Leo, prosím tě, udělej mi tu radost a pojď sem. Tak, vypadá to, že já mám asi všechno, jakoby, co jsem potřeboval, tak nějak, jakoby. Tak, OK, Eddie, můžeš se jít zase vyléčit. Eddie mi dělá bouchače, ten je úplně dobrý. Tak, nicméně, co já bych mohl ještě... Já bych to mohl prodávat na více místech, takže bych to měl obsadit i tady. Vlastně parking place bych měl obsadit a small pusher. Proto tady ty vlastní budovy jsou, ta hra vás k tomu úplně vybízí, ať to prostě uděláte. Takže to je jakoby na jednu stranu dobrý, na jednu stranu ne až tolik, no. A tady si ho najmu, jak se jmenuješ, prosím tě? Time to cook, ty seš nadržený na vaření, to je škoda, protože mi budeš dělat mlátičku. Prosím tě, Jacobe. Pojď tam a dej mu do držky. To je dobrý nápad, ne, si myslím, takhle si budeme rozumět. Ty mi prodáváš... Ty mi neprodáváš až tolik, protože jsi sakra práce unavený. Takže bych byl rád, kdyby jsi odpočinul, tady si běž odpočinout. Oni to ty lidi chvilinku vydržej. I když nevím, jestli to vydržej, ale doufejme, že to vydržej. Parking place captured. Tak, přesně, to je ono. Ten parking place byl tady, pokud se nepletu, takže Jacobe, pojď zase sem, já se ti omlouvám, že tady s tebou tak tahám a tady už to vyřeší náš Eddie, náš milovaný Eddie, který mu dá opět přes držku. Jakoby se nic nedělo, prostě úplně úžasně mu rozmlátí hubu, jakoby se nic nedělo a bude to všechno paráda. Jak ty si, co ty si vyhuluješ, ty si děláš prdel. No, Eddie to zvládnul velice dobře, Eddie už to má totiž praxi, víte, ono to je hodně o praxi. Ne, je to, Eddie je dobrý, Eddie je fajn, Eddieho jsem si oblíbil, tak. Ale když my jsme tady obsadili ty vole, hej, to by bylo dobrý, ale on má docela velký životy. A tenhle má ještě větší životy, takže ty vole, to jsou prasáci docela. Prosím tě, pojď si odpočinout, jo, máš úplně skurvenou morálku, jsi posraný magor a... Já nechci lidi s posranou morálkou, já chci lidi s dobrou morálkou, já chci, aby se moji lidé měli tak nějak dobře, kouzelně a usměvavě. Nicméně nevím, proč vy dva tady prostě takhle blbě čekáte. Jo, každopádně, já jednoho, hele Jacobe, ty jsi chtěl vařit, tak pojď prodávat, to zní logicky, ne? Eddie, pojď na naší hlavní základnu, protože o tam teď se budeš přesouvat dále. Co vy tady tak jako postáváte, jak báby v supermarketu, ty vole? To ne, hele, prosím tě, nevař, vole, ty nepotřebuješ, nemáš to zapotřebí, aby si vařil. Za tebe to uvaří jiný lidi, ty seš ten dobrý, ty seš ten, který nám tady dělá ramena, ty seš dobrý prostě. Tak, teď on už vydělává jenom 2000, už je to jenom o tom, že vlastně počkáme a v tu chvíli bych to asi ukončil, protože chtěl, říkám 20 minut, už mám zase 23 minut a... Sakra, tak pěstuj, no. Dobiju já tohle ještě, má 35 životů, Eddie, kolik máš ty? 33 a 1, a jo, to bych mohl dát, hele, Eddie, prosím tě. A splní, ať z toho splníme co nejvíc, ty vole, to je fajn, ne? Hele, Eddie, pojď, status cooking, nebudeš vařit, vole, ti říkám. Já vím, že se na to třeba těšíš, ale nebudeš vařit do prdele. No, ty si odpočiň, co ty, magore? Ty seš v pohodě a ty prodáváš, neprodáváš, nebo co tady děláš, vole? Koukej prodávat, za to tě platím, kurva. Teda původně si měl být můj bijec takovej, ale nepovedlo se asi úplně. Kde je Eddie? Hej, Eddie! Počkej, neříkej mi, že na něm chcípnul. Ty vole, mě chcípnul Eddie! Hej, to ne, mě chcípnul, no tak to ne, ty sračko. Mě chcípnul Eddie a Eddieho mi zabíjet nebudeš, ty vole, na Eddieho šahat nebudeš. Jak ty se jmenuješ novej, prosím tě? Moje základna... Hele, Luku Skywalker, pojď sem. A pomsti Eddieho, protože, no to ne, vole, to posral, ti říkám. Na tebe si tady počkám, ty vole, až dostaneš přes držku.
zmrde zasranej, tak. Ty vole, já ti to dám, ty debile. Ach jo, to jsem nechtěl, ty vole, zrovna jako no. Hele, Luku, prosím tě, budeš můj novej bíjec, jo? Budeš můj nový kamarád bíjec. Tak, a já doufám, že policejní brutalita už znova nezastane novej policejní zásah, protože já už sakra nechci, aby nastal novej policejní zásah. Co je tady za problém? Jo, já nemám koupený trak. Aha. Tak možná proto nejezdí, no. To možná bude ten docela kámen úrazu. Nicméně, počkáme, až vyděláme 500. Já jsem úplně zapomněl, nebo mi to tak nějak nedošlo. Já doufám, že už to tady budeme mít. Já už úplně doufal, že už to tady budeme mít. A ono nemáme. Bohužel. Počkej, tady to jde nějakým způsobem vylepšovat? Upgrade? Oh, takže přidali do té hry i nějaký upgradey. Mám to tak jako chápat? Mám to tak jako chápat, že do té hry přidali a no tak to je super. Nicméně teď primárním úkolem mým je koupit si nějaký to zasraný auto, protože bez toho já tady blbnout nebudu, proto já tady nemám dostatečně prostě drog. Aj kurva, stálo mě to hodně. Stálo mě to víc než hodně, oblítává to tady jeden magor na motorce, což je žalostně, ale žalostně málo. Abych si potřeboval nejlíp půjčit, ale zkrátka na to nemám, no. On to, hej, to je úplně čurák, on to vozí po jednom. Jako vážně to vozíš po jednom, jo. No to ne, vole. Koukej něco prodat a okamžitě tě měním, ty vole. Já jsem si toho nevšim prostě, já jsem úplně mental, já jsem si toho fakt strašně nevšim. To je úplně škoda, protože už jsme dávno mohli mít vydělaný peníze a já to tady jenom takhle stupidně zdržuju, protože už to kolo mohlo být dávno hotový. A teďkon jsem se zase ve chvíli, kdy já jsem koupím tu druhou motorku, aby mi to vydělalo, protože on než to někam doveze. Tak je to konec dne, ty vole. A vozí to jenom sem, to vypadá. Hoši. To jsem zase nezvlád, ty vole. No. Já říkám, on, než to doveze, tak je zase konec dne, ty vole. No, tak já si koupím tu motorku, no. Já si nic dělat, protože já nevidělám ani na ten fucking zmrznářský vůz. Tím, jak on to vozí pomalu. On to vozí fakt strašně pomalu. A i když ne, zkusím ušetřit na ten zmrznářský vůz. Ty vole, ty tam děláš celou dobu hovno? Ej, ty jsi čurák, vole. Tak ještě jednu, prosím tě, ještě jednu, já potřebuju 300. Jo, ono se to pauzlo, sakra. No, tak to nejde, vole. To fakt nejde, jak to mám asi udělat? Nic, musím postavit druhou motorku, ježiš, proč budu kupovat motorku? Ty vole, já nechci kupovat nějakou posranou motorku. Ty vole, ta je vohovně. No ale budu muset, no. Budu muset, nedá se nic jiného dělat, já jsem to s těma autama nezvlád. Tak to jsem měl udělat dřív, ty vole. To je škoda. To je škoda, to jsem docela to prosral. Level failed. Aha, tak proč ne, no. Tak proč ne. No dobrý, no, tak na mě přišli policajti. A já už bych to pro dnešek ukončil, protože to video už má zase 28 minut, říkal jsem, že bude mít pouze 20, takže OK. A na tohle kolo už se podíváme příště, už víme jak na to, zjistili jsme nějaký novinky, takže to bude rozhodně super a příště už nám to bude určitě o dost líp. Takže já se s váma pro dnešek loučím, doufám, že se vám video líbilo a jestli ho nezapomeňte dát palec nahoru, případně napsat nějaký super komentář. A já se s váma loučím, mějte se krásně a někdy u dalšího feťáckýho videa, zase jdi čus!